Čusák, busák, monusák! Zdraví vás můj nuažet a je tu se mnou. Zajíc, ahoj zajíčci. A dneska budeme hrát hru Turbo Super Stunt Squid. Neboli turbošnek. Jo, ale jenom bychom chtěli dodat, pokud jste v této hře velcí profesionálové, tak tohle video vypněte. Pokud jste profesionálové, tak budete mlátit hlavou o stěny. Za to vám učíme. Protože jsme to zkoušeli jenom jednou hrát a vůbec nám to nešlo. Vůbec nevíme, o čem to je, takže... Tak uvidíme, třeba se nám to Turbo here. What's up, baby? I'm Burn. Turbo. I'm Whiplash. I'm What you looking at? Smooth Move is in the house. Time for Smooth to Move. Super, P2, mejci, co mám máčknout. plus. Can I help? Hey, player. What's up? Pick the best. Forget The name's Turbo. That's me. name's Whip. Yeah, baby. Oh, you think you can? My name? What you looking at? I'm all over this. Mám to jenom, Ještě nemáme vůbec nic odemknut. dáme časovaný nebo sleepplay, asi časovaný. Jak chceš. Vůbec nevíme, co to je. Asi ukážu nové. Máme. Máme všechny písy. Má. Jo, takže máme nazbírat turbo. Písmena. Aha, Ty cíle. to je zajímavá informace, to jsem netušil. To já taky ne. To budeme hledat písmena. Třeba se nám to podaří. Jo, a máme u toho dávat různý triky, za to budeme dostávat skóre. Tohle je asi hra o dělání tricí. To jsou teda na to fakt zvědavé. A jsou tam i neč. Tam je to tečko. Takhle. Můžeme. No to je teda hezký, já si zvědavý, jestli se nám to podaří. Zvědavej. A máme pak ty tu sausu máme zbílat a tady ty vaječky. 3, 2, Já jsem vůbec 1, go! přidáváme plavím do nějaké. Nevidím téčko. Yes! Mám je! Taky. Nice. Doma. Pane se někdo. Já. Tighten, all right. Tohle je těžká. Cool. Je strašně těžká. Ne! Yes. Ne, nejsou. To jsem teda pokazil, já jsem se věděl, mám tam já to... Oh, whoa. Jsem tam. Awesome. Oh, yeah. Scissor. No problem. Máme turbo. Ty salsa. Nebo dělat. Čky. Hey, Tubby, you burn. Ne. Yeah, player. You doing great. Já. Já nevím, počkat, že někdo to mě napadlo.
To je taky turbo. To je? Oh, yeah. To se mají. Oh, wait. Check that out. Já jsem už super. Oh, man. Hey, Turbo, keep it going, baby. Burn, you got it going on. For real now. Co to je? Konec. Konec! No my jsme dobří, sem jsme se nikdy v životě ještě nedostali. My jsme se dostali přes první úroveň. Jo, tak jdeme zkusit to free play asi. No, myslím, že teďka půjdeme dál. Uvidíme, kam nás to hodí. Možná. Podle mě ne. My já podle mě Já si musíme... myslím, že jo, že bude další slovo, ne? Ne, Možná jiný prostředí. tam bude vždycky slovo. Ne, musíme ještě sbírat ten zbytek. Ví? Aha, no jo. To fej. Jdem na to. Ale ty... 3, Tady asi 2, 1, go! To je stejný prostředí. Jo, přesto přejeď. Yes, tady mám ty Oh, yeah. Já jdu dělat klíč. Dělej taky klíčky. Yeah, player. You doing great. Oh, yeah. Kaboom! White Shadow! Jo! Aha, dobrý. Thanks, man. Beat and swag. I got it all. Kde seš? Kde to? Hele, vidím! Jo, vidím. Já vím. Já dělám klíčky, no. To dávání plynu je trochu nezvyklé. Nebo není? That's one smooth move. Wait, feel the speed supply. Yes! Yes. Jdeme tu zkoušet. Oh, whoa. Dívám, dívejte Já jsem spadl zase dolů na zem. White Shadow! Pozor. Hopa! Shadow, you are smooth. Hey. You know I got it. Oh, I ain't playing. Jo, a ty. Ty zkušenou hodnotil. Jo, a kolik hvězd? Show us how it's done, Smooth. Jo. Takže vývojáři, určitě udělejte novou tuhle hru, nějaký další level. Když mi se neposunuje. Scissor. Já vím, padá to. Hele, už jsme se zase někam posunuli. Jo, máme tady, hele, už máme tady, už máme tady oba nápisy. Už máme turbo. Tak uvidíme, co se teď stane, to jsou teda docela zvědavé. Jo. A nebude to potom vyhrát všechno. Já si myslím, že možná tak počkáme, co to udělá. Tak já dám můj A play. když tak se rozloučíme. Jo. Musíme Já myslím, že to dělat tady ty takovéhle, mise. jak to říkáš, fail, Fail, jo. že by to i stačilo divákům. Jo, my hrajeme furt tu stejnou mapu. Jenom se všechno Tak pozdívat. to něco píše. No, to je to, co jsem si říkal, že máme sbírat. A
se nám teda moc nedaří. 2, 1, go! Tak to skončíme. Jo, na ten úplně uvidím. Jo, takže tak buď tak mojím sada. Ahoj, moji kotečty, ahoj! Ahoj zajíci, zase někdy příště. Čau.